Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte čertoviny na náměstí, úspěch ve vyškovském pingpongu, vernisáž Jarmila Gottwalda v kině a na závěr vánoční koncert Big Bandu. Čertoviny a nepčertění s majákem je odpoledne na Masarykově náměstí plné dovádění z čerty a pekelných úkolů, díky nimž za odměnu přijde Mikuláš s nebeským andělským doprovodem. Od 4 hodin odpoledne měly děti na několika stanovištích za úkol absolvovat všechny zkoušky, jako třeba přikládání pod kotel anebo psaní andělské pošty. Absolvované úkoly pak čerti poctivě zapsali na jejich lístečky a Mikuláš za ně rozdával andělskou nadílku. Teďka probíhají za mnou právě ty čertoviny. To znamená, že čerti zkouší děti, co všechno dokáží, co umí, přetahujou se, dovednosti zkouší a dostávají takový čertovský pekelný otisk do takové kartičky. A poté, co tu kartičku budou mít plnou, tak právě se čeká na toho pana Mikuláše s tím andělí, kteří přijdou kolem 5. hodiny přibližně, a zdáte to, Mikuláš má taky hodně. A ty pekelné kartičky právě promění v to krásný, příjemný, nebeský a dají jim něco hezkého do bříška, nějakou sladkost za to, že právě s těmi čerty dokázali zvítězit a dokázali to s nimi pěkně vybojovat. My se snažíme vždycky něco nového, samozřejmě to záleží na počasí. Dříve jsme slaňovali radnici, což jsme byli unikátní. Máme v plánu některé věci ještě, které bohužel ještě legislativně anebo počasí nám nedovolí, takže připravujeme nějaké zase do budoucna ještě, ale každý rok hlavně jsou jiné třeba soutěže, jinak to máme skoncipováno a každý rok tam jsou nějaké obzvláštnění a každý rok tam dáváme něco jiného. Někdy to postřednou okamžitě, když slaňujeme radnici, tak je to jasné, a někdy jsou také maličkosti, spíš co se týká, aby to bylo lépe pro rodiče těch dětí, jako třeba letos máme více čertů a více stanovišť, právě aby nebyly až moc velké fronty třeba. Pak je hlavně závěr čertovin, velký, opravdu velký ohňostroj čertovský, a ten to zakončuje a ten je většinou před 6. hodinou. Úkoly pro děti byly různě obtížné a čertíci dětem buď pomáhali, nebo je zlobili. Jsou to čertí, tak u lidí, máte hodné lidi, zlé lidi, tak i u těch čertů. Někteří jsou trošičku zlejší a samozřejmě tomu dají pekelně zatopit, tak jsou notabene zvyklí z pekla, a někteří jsou takový miloucí, jako třeba já. Dobrovolníků, co se na čertovinách podílejí a zajišťují tak rodinám kouzelné odpoledne a podvečer, je více než 50. Bereme to z našich lidí, milých, hodných, právě těch různých vedoucích kroužků, co nám pomáhají na akcích, a on ten maják není o nás, o interních zaměstnancích, ale právě z větší většiny je to právě o těch dobrovolnících a z našich známých kamarádech, kteří nám právě pomáhají dělat pro Vyškov takové věci tohoto rozsahu. Bez nich bychom to nemohli dělat. Určitě bych rád poděkoval všem, co se podílí na čertovinách. Poděkoval bych městu Vyškovu, bez kterého by toto nemohlo být, protože nám finančně podporuje tuto akci. A samozřejmě bych poděkoval i tím malým ratolestem a rodičům, že si jdou semka na Vyškovské náměstí. Členovi klubu stolního tenisu Dragon ve Vyškově se na podzim podařilo získat bronzovou medaili na mistrovství světa ve Slovinsku. Mimo to je jeho velkým úspěchem i výhra českého poháru. Boris Trávníček s námi začal v loňském roce, kdy jsme založili klub ve Vyškově a je naší oporou v krajské soutěži v úvozovkách zdravých. Oni říkají stojáků a krom toho hraje i vozíčkářskou soutěž. Máme Borise na hostování do soutěže těch v vozovkách zdravých, kdy vlastně spolu se mnou, s Ondrou Líbánkem a s Janem Kapustou a s Petrem Drápalem bojujeme v krajské soutěži a pomáhá nám k tomu ještě i náš odchovanec Pavel Beránek, který už jinak hraje v ligové Ostravě. Hrajeme vlastně krajskou soutěž, je vlastně krajská soutěž 1. Vlastně jsem rád, že i ve Vyškově jsem dostal možnost hrát krajskou soutěž, protože do té doby jsem hrával jenom okresní soutěže, a takže je to pro mě i čest. Jsem rád, že nějaký takový klub tady funguje. Jsem rád, že ta dřina, kterou absolvuju denně, takže se ukázala i v těch výsledcích konečně, a doufám, že jich bude ještě víc. A vlastně i díky tady Vyškovu
když v těch tréninkách tady budeme pokračovat, ten klub se bude nějak i rozvíjet, tak by ty výsledky mohly být ještě lepší. Cílem Borise Trávníčka je mimo jiné i kvalifikovat se na příští rok na paralympiádu do Tokia. My jsme rádi, že letos se k nám přišel podívat pan starosta i paní místostarostka, protože na to, že fungujeme takovou krátkou dobu, tak je to pro nás poměrně velké ocenění, že došli i zástupci Vyškova. Vedení města je velmi hrdé na takové velké úspěchy našeho sportovce a velmi si toho vážíme. Velmi si vážím práce trenérů, protože ji vždy dělají ve svém volném čase, mnohdy za minimální ocenění, a musím říct, že jim velice fandím a rozhodně za vedení města budu prosazovat pomoc těmto klubům, kteří se věnují mládeži a pomáhají jim k získávání úspěchu. Před sálí městského kina se pro zrak návštěvníků vybarvilo 82 obrázků z každodenního lidského života. Autor výstavy pan Jarmil Gottwald pochází ze Zlína, ale jeho kořeny sahají až nedaleko nás do Ruprechtova. 45 let kreslím pro jedny noviny, to jsou Otrokovický kontinentál, kde budu mít příští rok taky výstavu. No a jinak kreslím ještě dnes pro firmu automatizace železniční dopravy Praha, tam dělám 9. rokem, už mám od nich druhý kalendář stolní, jinak jsem dělal pro hasičský záchranný sbor z Zlínského kraje 5 kalendářů nástěnných, no a jinak spoustu různých brožur a tak dál, takže celku mám pořád co dělat. Možná si říkáte, odkud tolik nápadů a vtipných point pochází. Inspiraci na kreslení humorných scén bere autor převážně ze života, a to nejen ze svého. Právě dneska jako ten kreslený humor je tak trošku v pozadí. Dřív toho vycházelo v různých časopisech, novinách podstatně víc, ale mám snahu ten kreslený humor trošku propagovat. On se sice nedostane na tu úroveň, jaké byl, ale přece jenom trošku ta snaha je. Stal jsem se v dubnu členem České unie karikaturistů v Praze a vlastně úkolem té unie je propagovat kreslený humor. Já jsem udělal výběr toho nejlepšího, protože jsem si vědom ke svému věku, že už toho moc nenakreslím, že možná je to poslední výstava, protože to musíte dát dohromady zhruba 100 obrázků. A to si nejsou jistý, že jestli teda se mě povede. Budu rád, když to dotáhnu v těch barumáckých novinách do těch 50 let, což by byl teda určitě rekord, ale pro rekord to samozřejmě nedělám. Tam je fakt otázka nápadů. Když jsem byl mladý, tak ty nápady přicházeli podstatně razantně a bylo toho neskutečně moc. Já jsem vlastně pořád měl notisek u sebe, psal jsem si nápady, tak dnes už je to trošku horší. No. Je to dané i tím, že ta společnost se rozdělila, čili dneska je to vlastně, já musím vlastně bruslit mezi tím, abych někoho neurazil, abych se někoho nedotkl, protože máte levici, pravici, věřící, ateisty, mezi tím ještě. A vlastně bruslí mezi tím už těch 30 let, ono je to dost únavné. Člověk musí mít takovou svoji autocenzuru, kterou jsem používal dřív. Já jsem neměl žádný problém, maloval jsem od 73. roku, ale spíš jsem začal mít problémy až po revoluci, kdy ta společnost se začala rozdělovat a tam jsem narazil, takže jsem zjistil, že to tak jednoduché nebude, že byť je svoboda slova, tak do jisté míry ta cenzura je pořád. Že nakonec dělal jsem v televizi dost dlouho, vím, o čem mluvím. Že. Přestože zrovna nemíříte do kina na velkofilm, můžete vyrazit pokochat se trochu humoru a přijít díky této trefné výstavě v nynějším předvánočním čase na jiné myšlenky. Vyškovský advent si už prakticky neumíme představit bez vystoupení vyškovského Big Bandu. Letos odehrál vánoční koncert již po 33., ovšem v omlazeném složení a s několika hosty. Pane Nováku, podle naší informací se jedná už o 33. vánoční koncert vyškovského Big Bandu. Předpokládám, že při takovém počtu vystoupení je velice těžké poskládat repertoár, abyste vyškováky zaujali něčím novým. Čili moje otázka zní, jak bude ten letošní vánoční koncert vypadat, co jste si připravili? Tak samozřejmě jsou tam nějaké skladby nové,
pro zpěváka a pro zpěvačku. Jo, jsou tam nějaké solové a ta klasika tam musí být nějaká. Zvykli jsme si, že na vánočním koncertu Vyškovského Big Bandu vystupují i nějací hosté. Jak bude z tohoto pohledu ten letošní vánoční koncert vypadat? Tak pozvali jsme si, protože sice je to 33. vánoční koncert, ale Big Band v podstatě až na malou přestávku vlastně slaví 35 roku. Tak jsme si pozvali profesionální kapelu, je to Swing Dixie Olomouc. Ku podivu teda jsou to vojáci. Vyškovský Big Band se samozřejmě v čase vyvíjí, všimli jsme si, že taky výrazně omladil. Na jakém jste v současnosti věkovém rozpětí v té vaší členské základně a jak se té multigenerační sestavě společně hraje? No tak věkově je to lehce pod 20 a lehce pod 80. No, takže o těch, dejme tomu 18 roku nebo 20 roku po těch 70. 5, 6, 7, 8. A daří se najít společnou řeč tady těm hráčům naprosto odlišných generací? No, oni spolu mluví málo, oni spolu hrají. No, jako tým nechci říct, že spolu nemluví, no ale samozřejmě ano, o tom to je, aby se to umění nebo těch starších, aby se přeneslo na ty mladší. My se pravidelně vydáme 24.12. na troubení kolec radniční věže, kde se někteří členové Vyškovského Big Bandu objevují. Bude tomu taky letos? Bude tomu určitě taky letos a já budu opět sledovat ze spodu. Skladbám Vyškovského Big Bandu patřila první polovina koncertu. Po přestávce převzala štafetu hostující kapela Swing Dixie, složená z členů vojenské hudby Olomouc. Svým kreativním stvárněním známých melodií a kolet publikum skvěle naladili na závěrečnou část programu, kterou pomyslně odstartoval starosta města Vyškova Karel Jurka. Spolu s ředitelem městského kulturního střediska Lubošem Kadlecem ocenil celoživotní práci uměleckého vedoucího Big Bandu Tomáše Dorazila, který se právě vánočním koncertem rozhodl rozloučit se svojí aktivní muzikantskou kariérou. Dovolte mi, abych já za nás a všechny Vyškovany zde poděkoval k tomuto krásnému výročí a chtěl bych, jako symboliku jsme zvolili poděkování panu Tomáši Dorazilovi staršímu, protože si to nesmírně zaslouží a já mohu říci, že mi velkou ctí, že zde mohu stát já a toto ocenění mu za nás za všechny předat. Chtěl bych mu popřát hodně zdraví, hodně štěstí a hodně nové invence a zaslouží si to hlavně za nezměrný přínos vyškovské kultuře. Po tomto slavnostním okamžiku následoval tradiční blok kolet, který spolu s Big Bandem spontánně odspívala většina publika. Vánoční koncert Vyškovského Big Bandu zkrátka ani letos nesklamal. Kapela neusíná na vavřínech a neustále doplňuje svůj repertoár o nové skladby. Pochvalu si zaslouží také výběr hostů, kteří jednoznačně obohatili zážitek z koncertu. Všem fandům Big Bandu už jen připomeňme, že část železného jádra bude tradičně k vidění a poslechu při troubení kolec radniční věže, které se uskuteční na Štědrý den od 15.30. Nad kapličkou svítá, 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 kohout ráno vítá, vítá, vítá. Bílý pozdrav pánám posílá, Vánoce jsou v lásce, je síla, slovům naslouchej, když je uslyší. Mráz na oknech kouzlí, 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 zihnou ti, co jsou zlí.
šťastní jsme, co chceme déle žít. Hledáme se lásku, duši klid, klidně zaspívej, Vánoce mám rád. Čas rok za rokem hlídá. Přísný je jak bída. Když zazvoní, oči otvírá, vidíme hvězdy, procit nevíra. V tebe pojď mi blíž, proč jsem byl tak sám. Víš, nad kapličkou svítá.